Takže dobrý den, já jsem Vojtěch Suk, vítám vás na dnešní přednášce o Kubernetes. Koukám, že se mi tady posunuli mezi tím snímky, tak já vám to takhle vrátím a nevěděli jste, co tam bylo. Já mám rád, když jsou přednášky trošku interaktivní, takže v první řadě se chci zeptat, kdo Kubernetes znáte nebo jste se s ním nějak setkal? Když tak ruce nahoru, prosím. A setkali jste se s ním v podstatě ti, co jste zvedli ruce, takže jako reálně do něj depojujete aplikace, nebo se o něj nějak staráte, nebo spíš jenom, že znáte ten pojem. Jako, depojovali jste do něj někdy? Jo, takže většina. Doufám, že mi úplně neskritizujete teda potom tu přednášku, trošku se bojím. Takže něco o mně. Jak už jsem říkal, jmenuji se Vojtěch Suk. Můžete mi občas potkávat v klubu Silicon Hill na Stravské Bastýrně. Tam vlastně tady s klukama, co jsou přítomní, tak tam vedeme nějaký projekt. Zaměstnaný jsem ajťák u jednoho tady z operátorů a s tím Kubernetes tam docela slušně pracuju. Ale hned na začátek říkám, nejsem člověk, který ho reálně provozuje, jsem člověk, který do ní depuje aplikace. Byť nějaký z vlastních koníčků, mám nějaký klastrozity taky. K obsahu. Povíme si něco málo, strašně málo o kontejnerech. Já bych potřeboval, abyste o těch kontejnerech už něco věděli, případně s nima pracovali. Zase, když tak ruce nahoru, kdo víte, o co jde, kde je používáte. Super, takže skoro všichni. Pak nějaký jakoby rozdíl chci vysvětlit tady mezi tím buzzwordem IaaS, PaaS, SaaS a podobně. A potom samotný to Kubernetes. Na konci téhle přednášky doufám, že se dostaneme a že mi nebude trápit internet, abych vám ukázal vlastně příklady v konzoli. Ti, co to znáte, asi tam nic moc nového nebude. Pro ti, co to neznáte, doufám, že vás něco naučím. O čo vlastně jde? Kontejnery. Dneska vlastně všichni znáte virtualizaci standardní, předpokládám, kde vlastně si na nějakým fyzickým železem můžete zvirtualizovat vlastně další železo, v tom vám běží nějaký operační systém, na ten operační systém si nainstalujete vlastní aplikace a pak si v tom provozujete, vlastně stráte se o to a funguje to. To má nějaký svý úskalí, který není úplně jakoby občas fajn řešit. Typicky se může stát v momentě, kdy budete řešit třeba webhosting na PHPčku, tak teď vám přijde zákazník, nebo prostě vy sami potřebujete tam rozjet aplikaci, která chce PHP 5.2. A přijde druhý, nebo máte druhý projekt a ten chce PHP 7.2. A teď začne problém. Teď jak tohle to řešit? Buď tam prostě se zblázníte z konfigurace, nebo budete mít prostě, existují řešení, ale není to nic jakoby příjemného, jak se s tím poprat. No a nebo ten virtuál úplně nebude vhodný. Můžete v podstatě přejít na něco, čemu se říká kontejner a známe v podstatě něco, čemu se říká systémový kontejner. V podstatě se jedná o virtualizaci jakoby na úrovni operačního systému, kdy vlastně všechny ty aplikace, které v tom kontejneru poběží, sdílí jedno jádro, jeden kernel. Je to izolovaný na základě nějakým user spaceu. Ty jednotlivé kontejnery mezi sebou nemůžou interagovat, pokud jim to exaktně nějak nepovolíte. V principu se to chová podobně jako klasický operační systém, technologie, který to použije, třeba LXCčko nebo OpenVZ-ko. Kdo znáte VPS Free, tak ty mají na tom postavenou infrastrukturu, funguje to docela pěkně. Proti tomu máme aplikační kontejner. Pořád sdílíme kernel, pořád je to LSL virtualizace, pořád máme tu izolaci, ale máme tam navíc nějaký vrstvený file systém a typicky v tom kontejneru vy spouštíte pouze jenom jediný proces, nebo aspoň to dává smysl. Můžou být výjimky, ale typicky od něj chcete právě to, aby ten kontejner byl co nejmenší, aby měl co nejméně resursů žral, aby měl co nejméně procesů v sobě, aby byl co nejmenší, co se týče velikosti. Prostě maličký ucelený celek. Existuje dneska nějaký application container standard, na kterým vlastně v podstatě dneska přišly většina těch nástrojů. Docker původně takhle třeba nefungoval, ale dneska už podporuje taky. Příkladem tady mám Docker Rocket, ale existuje dalších víc. Popíšem si trošku k tomu Dockeru. Je to v podstatě nějaký, Docker je nějaká jednak sada nástrojů, druhak nějaký jakoby ekosystém kolem kontejnerizace, je to relativně dost známý. Definuje nějaký jednotný rozhraní pro tu správu, takže prostě v momentě, kdy znáte příkaz Docker a jeho vlastně
nastavování, tak je vám úplně jedno, jestli v tu chvíli sedíte na Solarisu nebo na x86 nebo kdekoliv. Prostě máte jednotlivý API, který třeba interaguje sama. Zároveň můžete mít jakoby to rozhraní strojový, nemusí to být nutně konzole. Rozděluje se, nebo důležitá věc v rámci té kontejnerce i potom dál Kubernetes, rozlišujeme image a rozlišujeme kontejner. Image je v podstatě nějaká šablona, která je předem připravená, takzvaně zbuilděná, zkompilovaná a je v podstatě read-only a máte ji uloženou typicky v nějakým registry. Buď je to registr třeba lokální, někde u vás na vašem stroji, když jste si tam ten image vytvořili, nebo případně to může být Docker Hub, nebo jakýkoliv další. Třeba GitLab má celkem pěkný registry, kde můžete ukládat vlastní privátní kontejnery, image. Kontejner je samotná instance toho image, která už běží. A typicky, tak jak jsem říkal před chvíličkou, máte tam nějaký vrstevný file systém. Já to strašně rád přirovnávám, když jste ve škole měli prostě nějaké předmět, tak tam přinesli Meltar, položili na tu průsvitku a dalo se na ní psát. A v podstatě vy jste si na tu průsvitku napsali nějaký kus třeba textu nebo obrázku a přesto jste mohli položit další průsvitku a začít do toho kreslit jakoby další vrstvě další věci. Ta spodní vrstva sama o sobě mohla říkat nějakou ucelenou informaci, ta horní vrstva, kterou jste na tom položili, sama o sobě úplně smysluplná už není, ale když je dáte přes sebe, tak dávají nějaký význam. V podstatě stejně je to u těch imageů. Vy v podstatě typicky málo kdy budete vytvářet celý image sami, ale budete vycházet z nějakých předchozích a potom vlastně takhle vrstvíte jenom ty jako vrstvy nad sebe. A na úrovni těch imageů všechny ty vrstvy jsou vlastně read-only, potom, co jsou zbuildiny v tom repozitory. V momentě, kdy vy vlastně vezmete tu image a spustíte si ji, tak se s ní stane tedy kontejner, vytvoří se nad ní další vrstva a ta jediná poslední je read-write. Do ní se prostě ta aplikace může zapisovat, ale nikdy ne do těch spodních vrstev. Zároveň k tomu vede to, že ten kontejner, když ho vlastně spustíte, tak za normální okolností v momentě, kdy vy ho vypnete, tak o tu poslední read-write vrstvu přijdete. Jo, když to budete zkoušet lokálně, můžete mi teď oponovat, že tam ty data třeba občas můžete najít. Ale je to věc, jako, kterou nepočítejte, může se vám povést, že prostě vám ten kontejner najede s tím imidžem, co chcete, nebo můžete to vynutit. Ale v principiálně v momentě, kdy třeba budete zasazovat aplikaci do kontejneru, tak je špatně používat nebo nesmíte používat, nebo očekávat to, že si do něj budete ukládat data a budete očekávat, že je tam potom nikdy najdete. To tam nefunguje. U Dockeru je důležitý nějaký tool, kterým se říká Dockerd, ten je zodpovědný za běh toho samotného kontejneru. On pod sebou má nějaký tool, kterým se říká Containerd a ten potom spouští nějaký tool runC. V podstatě jsou všechny, to jsou nějaké abstrakce nad tím hardwarem, protože typicky, kdyby samotný Docker měl znát veškerý rozhraní, já nevím, pro vše možný, a nevím, verze distribucí Linuxových nebo hardware a podobně, tak by to bylo trošičku nabouřá aplikace. Takže vlastně se takhle separuje ta zodpovědnost na nějaký nižší vrstvy. Typicky to runC je potom zodpovědný přímo za spuštění toho kontejneru. Kontejner třeba dokáže pracovat s repozitory a tak. Nepřepl se mi to. Tak. Bavili jsme se o tom, že tam je nějaká izolace. Ta izolace je postavená v podstatě na věcech, které jsou, budeme se teď hodně bavit o Linuxu, nebo hlavně o Linuxu, na Linuxu jádře už jsou tam možná desítky let. Jedna z nich je namespacy, druhá z nich máte cgroupy a pak tam máte třeba change root, kdy můžete vlastně vyměnit vlastně root file systém a tak podobně, nějakým příkazem. Ten Docker, obecně kontejnery, využívají vlastně těchto z těch vrstev, které už ten Linux má, jenom je prostě správně použijou a zjednodušenou formou. To, co vám dá dneska Docker, jste schopný nakonfigurovat sami ručně taky, úplně bez problémů, má prostě z Linuxových tool. Jenomže s tím strávíte trošičku víc času, než jenom spuštění jednoho komandu. Důležitý tady je to, že vy vlastně máte tady na tom vlastně grafu je popsaný to, že vy můžete mít vlastně uvnitř toho kontejneru vlastně zavřených z těch procesů, který sdílí společně nějaký proces IDčka, takže jednotlivý spuštěný procesy, můžou sdílet mounty, takže v podstatě připojený adresáře a network. Toho networku se občas používá právě pattern toho, to je vlastně tady v té druhé půlce, že vy ten network, ta červená, ta největší část, můžete sdílet přes ty kontejnery. A typicky, kdo z vás tady používá Docker Compose?
tak když vydáte do Docker Compose, když si vydáte víc těch kontejnerů a vystartujete to jako celek, tak v podstatě každý z těch kontejnerů si jede ve oddělených namespacech s výjimkou toho síťového. Ten síťový máte vlastně propojený. Doufám, že nekecám. Ale tyhle přednášce jenom jednoduchý úvod. Co tam je zajímavý detail, tak typicky to síťování, aby se ten kontejner mohl dostat ven, a když vlastně v tom kontejneru to vydefinováte, které endpointy mají komunikovat směrem do, jakoby do vnějšího světa, tak vlastně vy v tom vnitřním namespaceu máte vydefinované nějaký vlastní síťový rozhraní. Bacha, není to síťový rozhraní té samotné mašiny, kde vám to běží. Je to prostě nějaký interní v tom vlastním separátním namespaceu. A je probridžovaný do toho hlavního namespaceu celého vlastně toho vašeho systému, kde vy to spouštíte, přes nějaký interní bridge, a je tam typicky tam najdete nějaký interface Docker, a potom v podstatě ta komunikace ven je postavená na úrovni routingu a firewall, tak jak to prostě v Linuxu normálně funguje. Takže máte třeba preroutingové pravidla, které vám na úrovni firewallu dělají třeba source a destination daty a tak podobně. Takže vlastně potom, když se potřebujete zvenku dostat do toho kontejneru, tak vlastně někde tady na vstupu dojde k nějakému překladu adresy, projde to vlastně přes vnitřní routing toho stroje a třeba dostane se to tady vlastně přes ten interface dovnitř toho kontejneru. To je takový trošičku detail, na který potom dál můžeme narazit v tom Kubernetes. Tak. Kdo znáte tyhle ty zkratky a kdo jim rozumíte? Dobrý. První je Infrastructure as a Service. Typicky já jsem hlavně jakoby cítění spíš vývojář a já prostě jsem člověk, který si radši bude psát kód, ale úplně nerad se stará o nějaký, jako někam chodit, instalovat servery, spát do nich disky a tak podobně. To mě prostě nebaví. A proto chci, aby třeba existovaly firmy nebo někdo, kdo mi tohle zařídí a já to od něj jenom využiju. A to je v podstatě jedna z věcí, proč asi vzniklo třeba Amazon AWS, tudíž vlastně cloudové služby, proti tomu může mluvit třeba Microsoft Azure, nebo tuším Bluemake se jmenuje od IBM, nevím. To je v podstatě nějaká jakoby platforma, která vám dává k dispozici to, že vy tam v podstatě na kliknutí vystartujete VMka a nakonfíte si k ním síť a firewally a externí load balancery a sdílení storage a kdo ví co všechno. Ale řeší to jenom tu infrastrukturu. Neřeší vám to, co tam vlastně nad ní potom poběží. Proti tomu máte vlastně platform as a service, a to je vlastně ta doména, o které já chci dneska mluvit. Tam třeba spadá to Kubernetes, anebo vlastně rozšíření Kubernetes, třeba OpenShift a další. Typicky na to platform as a service vy už neřešíte ani instalaci toho softwaru. Platform as a service můžeme přirovnat třeba nějakým webhostingu PHPčkovým. Že si prostě zaplatíte webhosting a jenom vám jakoby nahrajete ten váš kód, ale tu konfiguraci toho Apache a něco je všechno pod tím prostě vyřešit nemusíte. Ten příměr by se tam dal najít. A potom máte software as a service, a to je typicky o tom, že vy vlastně nechcete řešit ani ten kód, vy ho chcete jenom používat. A potom typicky můžete najít společnosti, které vám třeba budou hostovat WordPress, budou vám ho patchovat, budou ho aktualizovat všechno, a vy si to jenom používáte z toho GUIčka webového, jenom si to konfíte a tak podobně. Jo, tak to jsou jakoby tři hlavní rozdíly, a to Kubernetes nám vlastně dává tu prostřední část a velmi pěkně umí interagovat jednak s tou infrastrukturou, která je vlastně pod ním, a druhá dokáže celkem pěkně interagovat i s tou aplikací. Respektive aplikace s tím Kubernetes, když to chce. K popisu. Kubernetes, všimněte si, občas je používaná zkrátka K8S. Je to v podstatě jenom zkrácenina, protože mezi K a S-kem najdete 8 znaků. Nic jiného v tom není. Je to v podstatě nějaká orchestrace těch aplikačních kontejnerů. Proč? Představte si, že těch kontejnerů přestanete provozovat 10, ale začnete jich provozovat stovky nebo tisíce. A nebo od nich potřebujete to, že vám běží, já nevím, nějaká vaše aplikace, potřebujete mít puštěnou ve 4 instancích, protože výkon, ale potřebujete ji vlastně bezostávkově nasadit. Tak jo, můžu to udělat tak, že vlastně zabiju jeden kontejner, jakoby změním mu verzi, vystartuju ho zpátky a takhle jakoby všechny udělám sám. Ale můžete to i naskriptovat, ale budete to vlastně řešit něco, co vám to Kubernetes třeba dává samo automaticky. Rolling updaty. Třeba chcete řešit dostupnost té aplikace. Chcete řešit to, že máte ty 4 instance
a v momentě, kdy jedna z nich prostě umře nebo je přetížená, tak potřebujete, aby se na ní přestal směrovat provoz, aby se jí odlehčilo nebo aby prostě se přestala používat. Taky si to můžete naskriptit, nastavit si nějaký software a dělat si tam nějaký checky a podobně. Ale tohle vám taky to Kubernetes vlastně nabídne. Můžeme o tom dál mluvit. Původně to vyvinul Google. Je to napsaný v Golangu, je to celý open source, je to dost pěkně rozšiřovatelný. A jak jsem říkal, je to hlavně pro jakoby stovky až tisíce kontejnerů. Neznamená to, že to nemůžete pustit někde doma, akorát je otázka, jestli strávíte víc času tím, že si budete sami dělat nějakou registraci, nebo to zvládnete nastavit přes Docker Compose, anebo budete nastavovat Kubernetes cluster. Ale existují Kubernetes cluster, který vám poběží na Raspberryčkách. To je v pohodě. Že zase tak jakoby systémově náročné to není. Vlastnosti. Snadná horizontální škálovatelnost aplikace. V podstatě na jeden jediný příkaz vy jste schopný říct, že místo teďko 5 instancí té aplikace potřebujete spustit 50. A nemusíte řešit jak. Prostě vy jenom řeknete, potřebuji 50 instancí. A on vám dokáže, ta platforma vám tohle to dokáže zajistit. Balancování aplikace, což krom mimo jiný rozložení zátěže, z toho dokážete vlastně dostat i vysokou dostupnost, háčko. Dává vám docela pěkný nástroje na management konfigurace té aplikace. Je tam nějaká forma logování, ale to je taková, to si spíš řešíte sami, tam je to těžký v tom, že vlastně využívá u těch kontejnerů v podstatě těch logovacích driverů, který máte u toho kontejner runtimeu. Takže vám prostě, když si nastavíte Docker, aby vám logoval do RSys logu, a vám to bude tohle logovat do RSys logu taky, ale to Kubernetes vám k tomu nedá za stolik toolů a jediný, co vám poskytne, takže přes command line nebo potom nějaký dashboard si ten log můžete třeba nějaký způsob vysvítit, ale není to zase tak pohodlný. Typická zpráva je právě přes kubectl, což je celíčkový tool. Ten tool je opět psaný v Golangu a díky tomu je schopný, vlastně ho můžete provozovat na Windowsech, Linuxu, Macu, co budete chtít. Existuje Kubernetes dashboard. To je v podstatě dodávaný taky jako open source, kdy máte docela slušný přehled o tom, co se v tom Kubernetes děje, ale nejde tam dělat úplně všechno. Takže spíš jenom takový jako na první pohled se na něco podívat, to je pěkný, ale pak moc ne. A nebo samozřejmě cíl je to postavené na nějakých rostových apíčkách, které můžete si implementovat do čehokoliv. Existují třeba tooly, kdy placený tooly, třeba i cloudový a podobně, který vlastně propojíte s tím vaším klastrem a oni vám třeba dokážou dělat nádherný vizualizace a podobné věci, ale těch toolů jako je hodně, protože jsem je neskoumal. Co je důležité vědět, tak v Kubernetes se setkáte s nějakým pojmem, kterým se říká kontroler. Těch kontrolerů je tam víc a je to v podstatě celý gro toho Kubernetes. Tam prostě hodně funguje myšlenka toho stylu, nebudu dělat věci, které jako mi úplně nepatří. Snaží se prostě delegovat ty činnosti jednotlivým nějakým částem, tak jak by to v architektuře být mělo, ne se prostě snaží dělat obrovský monolit, který dělá problémy celého světa řeší. Takže tam máte třeba Node Controller, ten je zodpovědný za to, že hlídá dostupnost jednotlivých výpočetních nodů. Co to je Node? V podstatě tu platformu máte postavenou z nějakých X serverů, ať už je to VM nebo fyzický železo, a to je ten Node. Prostě tam, kde máte nakonfenej těch prostě pár služeb, který to Kubernetes vyžaduje. A ten Node Controller vlastně hlídá to, že ten Node vlastně ready. Máte tam Replication Controller, tak ten je zodpovědný za to, aby běželo něco, čemu se říká v Kubernetes pod. Dál se dozvíme, co to je, a aby jich běželo tolik, kolik jich vlastně je potřeba. Takže v momentě, kdy třeba nějaký z nich umře, tak se postará o to, aby je vystartoval zpátky. Je tam Endpoints Controller, ten je zodpovědný za vystavování služby, taky si povíme dál. Pak Service Account a Token Controllery, ty vystavují třeba výchozí účty pro konkrétní namespacey. Teď jsem si vlastně vzpomněl, že v těch slidech mi chybí jedna docela důležitá věc, ale tady se na ní narazil, namespace. Mluvil jsem o Linuxových namespacech. Nepojďte si je, prosím vás, s Kubernetes namespacema. Linuxový namespace je něco, co vám dovolí izolovat aplikaci, ať už je budete používat jakkoliv, třeba přes kontejnery, Docker, jakkoliv.
A Kubernetes namespace je v podstatě nějaký logický rozdělení toho Kubernetes klastru, který vám dovoluje na jeden vlastně velkým obrovským klastru dát třeba přístupy určitý množině lidí. Takže dokážete na něj řešit na úrovni namespace dokážete řešit sekuritu například. Ale dokážete tam řešit i limitování resursu. Dokážete tam třeba řešit, že daný namespace má k dispozici maximálně tolik paměti a maximálně tolik CPUčka. Ale i dokonce třeba volumu. Takže třeba můžete mu přidělit, že prostě má k dispozici 2 giga a v momentě, kdy si pod bude chtít naalokovat, nebo součet prostě toho alokovaného místa, který se to snaží vzít, bude mít přes 2 giga, tak už to třeba nevystartuje další pod. Architektura samotného Kubernetes, to je asi to nejzajímavější a nejdůležitější. V podstatě máte postavený ze dvou jakoby základních celků. Jedno je to Kubernetes control plane a potom ty samotné nody výpočetní. Ta control plane může běžet ve vícero instancích, respektive chcete, aby běžela ve vícero instancích, ale můžete ji provozovat na jednom nodu a dokonce můžete provozovat celý Kubernetes, včetně toho výpočetního nodu, na jednom jediném železe. Byť se jako nedoporučuje to ze security důvodu. Nejenom teda z nich. Rozebereme si, co teďko jednotlivé ty části znamenají. Jedna z nejdůležitějších komponent, která tam je, tak je ATCD. To je to, kde máte uloženou konfiguraci celého toho klastru. To je to, kde máte persistenci a to je to, kde držíte stav vlastně celého toho klastru. Všechny ostatní komponenty se snaží být bezstavový, nebo jsou bezstavový a ukládají se informace sem do ATCD. Je to nějaká distribuovaná databáze, je tam teda uložená veškerá konfigurace, je to nějaký key value storage, a komunikuje se s ní přes HTTP a nějakým JSONovým formátu. To Kubernetes můžete třeba nakonfit tak, že veškeré ty data v tom ATCD jsou zašifrované. Náhodou se mi včera úplně v pohodě povedlo, že jsem si v půlce celý té konfigurace klastru, který jsem si zkoušel, vyměnil ten šifrovací klíč a přestalo to celý chodit a já jsem 2 hodiny zjišťoval proč. Takže docela to funguje. Jdem dál. Kubernetes Controller Manager. Jak jsem mluvil o těch jednotlivých kontrolerech, tak každý má svoji nějakou ucelenou část, ale tady je vlastně tenhle ten Controller Manager je zodpovědný za to, že on je vlastně vzal a pustí jako jeden proces. Trošičku se jako blížíme tomu monolitu, ale jde v podstatě jenom o tom, aby vám tam neběželo x dalších procesů. Tak tady v tom Controller Manageru máte třeba ten node, replication a další kontroler jako ucelený v jednom celku. Každopádně tohle je proces, který vám poběží na ten control plane. Ještě, co to je teda, jakoby, tam, kde máme žít control plane, tak je to typicky nějaký master node, prostě nějaký VM-ko s Linuxem. Ty kontroly jsme probrali, další věc, máte API server. API server je v podstatě středobod celého toho klastru. Plně přes něj jde v podstatě veškerá ta komunikace v momentě, kdy se v tom klastru něco děje. Je zodpovědný za teda za komunikaci jednotlivých těch komponent, je zodpovědný za komunikaci s tím ATCDčkem, to znamená, že využívá to ATCDčko a všichni ostatní komponenty jdou přes ně k tomu, aby se do ní dostali. Řeší třeba například to šifrování nad tím a vy se vlastně na něm přes to kubectl připojete. Mimo jiný řeší třeba sekuritu. Tady vlastně máte na tom API serveru budete mít vlastně vydefinovaný pravidla toho, co který uživatel může dělat. Kubernetes má docela slušně udělaný nastavování sekurit. Dál je Cloud Controller Manager. Tohle je hodně specifický k tomu, když vy vlastně máte pod tím nějakou infrastrukturu cloudovou. Když to budete rozjíždět někde na nějakých vašich VMkách nebo fyzickém železe, tak to zas tak úplně nevyužijete. Ale potkáte se tam třeba taky s Node Controllerem, ale tady má trošičku jiný význam. Tady vám řeší to, že když vám ten Node umře, tak ten první kontroler, o kterých jsme se bavili, zjistí, že umřel a označí ho, že prostě nefunguje a ta platforma ví, že třeba ty pody, které na něm běžely na tom Nodu, takže je potřeba vystartovat jinde. Zároveň v momentě, kdy se mu ten Node připojí, tak rozpoznává, že běží a může tam třeba na ní začít startovat nějaký nody. Tady on vlastně řeší mimo jiný to, že komunikuje s tou platformou pod ním a zjistí třeba
jestli náhodou ten Node neumře, jakoby není na té platformě prostě smazaný. Případně Kubernetes jde skonfigurovat i tak, že si ty nody samo zakládá na té infrastruktuře, když je potřeba. Podobně třeba route controller, který tady někde na té infrastruktuře dokáže řešit to síťování a tak. Docela důležité je tam ten volume controller, který vám tam řeší vlastně nějaký mount pointy a tak podobně. Ty typicky od té infrastruktury, ten cluster asi podle mě úplně nedává smysl, když tohle nemáte na konfení. Že taky se k tomu dostaneme, vy tam můžete ty volumy, tam, kde ukládáte nějaký data, můžete nechat provisionovat automaticky, že se třeba od nějaký storage dokáže to Kubernetes vyžádat a přidělit prostě ty aplikace. A typicky tohle chcete dělat automaticky. Je tam nějaký queue scheduler, ten je zodpovědný za vytvoření nový nody. V podstatě se tam děje to, že vy v Kubernetes fungujete, nebo silná stránka je toho fungovat dekorativně, kdy si vlastně řeknete, že chci tam takovýhle pod, nebo takovýhle, je tam pod, dobrý. Chci tam takovýhle pod a má běžet tolikrát. Takhle vy mu to podhodíte Kubernetes, nějaký manifestu, a Kubernetes je zodpovědný za to, aby ten pod prostě běžel tolikrát a řeší to tady ten scheduler. Pracuje při tom, kdy vlastně vypočítává, kam který pod, na kterým nodu má spustit, jestli ho může spustit, jestli prostě tam, tak pracuje vlastně s nějakýma volnými resursama, takže si aktivně hlídá ty jednotlivé nody, jestli třeba mají k dispozici ještě nějakou paměť. Pracuje s nějakýma hardwareovýma, softwareovýma nebo policy constraintama, které vy vlastně můžete jednak přidělovat tím jednotlivým nodům, ale zároveň potom můžete přidělovat tím třeba tím jednotlivým podům, respektive tím aplikací, která tam poběží. Já jsem teď úplně nechtěl říct slovo workload, protože na něj teprve najedem, ale v podstatě jim to přidělujete. Vy totiž můžete třeba říct, že v tom klastru, kde máte, já nevím, třeba 10 nodů, tak 3 z nich jsou z nějakého důvodu třeba propojený síťově ještě někam dál. A vy můžete třeba ty označit nějakou anotací, že tohle jsou jakoby ty, který mají jako třeba dostupy někam dál, a potom tomu podu jenom přidělíte tu samotnou anotaci. A až ten scheduler je vlastně zodpovědný za to, že on nám je spustí přímo na těch jakoby konkrétních podech. Vy typicky v Kubernetes nemůžete říct, kde chcete, aby vám to běželo na kterým nodu. Respektive přes tyhle anotace to dokážete jakoby nafejkovat. Ale úplně to jako od toho nechcete, nedává to smysl. V podstatě i to, co jsem teď mluvil o té síti, ten příklad, tak není úplně optimální řešení. Můžete tam vydefinovat nějaký affinity. Co to je affinita? Vám se může hodit, že nějaká aplikace běží blízko sebe. Že třeba máte aplikaci, která běží v kontejneru A, aplikaci, která běží v kontejneru B, a ty dvě aplikace úplně nerady komunikují jako po síti třeba mezi nodama, že přes nějaký switch nebo prostě přes nějaký šasy v nějaký datacentru a tak podobně, protože jim to prostě dělá problém. A tu affinitu vy můžete říct, že v oba dva ty vlastně ty kontejnery, respektive pody, označíte nějakou affinitou, a ten plánovač se bude vždycky snažit strkat vedle sebe. Dokonce dokáže udělat to, že v momentě, kdy nemá volné místo k tomu, aby pustil ty dva kontejnery vedle sebe, díky tomu, že má nějakou tu afinitu, tak třeba zabije nějaký jiný, který tam běží, přeplánuje ho na jiný nod a pak tam ty dva vlastně vystartuje. To dělá afinita. Stejně tak existuje antiafinita, což je v podstatě opak. Umí řešit data lokality, což souvisí s volumama, kdy vám v podstatě, když vy máte založený nějaký volume někde na tom konkrétním výpočetním nodu a je připojen do té aplikace a ta aplikace si v něm persistovala nějaký svý data, tak v momentě, kdy vystartujete na jiným nodu, tak ty data tam nemáte. Takže to je jakoby tohle ten use case. Nevím, do jaký míry je to vhodný, podle mě je lepší na tohle to použít potom nějaký provisioning od storage nebo od volumů, které jsou třeba postavený na Cepu nebo GastroFS nebo další taky, nebo třeba NFSko. Později. Může tam být, bere v úvahu interworkload interference, což je zase možnost nadefinovat si nějaký pravidla, kdy prostě se nesmí potkat ty jednotlivý ty pody vedle sebe. A stejně k deadliney. Nevím, do jaký míry do ní úplně spadá, ale třeba minimálně tam najdete prioritu. Můžete prostě říct, že tenhle ten pod má vyšší prioritu než všechny ostatní a teď máte ten cluster, teď třeba je úplně zaplněný, už nemáte volné místo v rámci a teď tam najednou je potřeba spustit pod s vysokou prioritou.
tak se scheduler prostě podívá po nějakým, který už mu tam běží, ten zabije a místo něj pustí ten s tou vysokou prioritou. To vám Kubernetes umí vlastně řešit taky. Tak, to byly v podstatě kontrolery, které se týkaly těch masterů, jakoby nodů, těch control plane, která vám vlastně obsluhuje celý ten cluster. Teď se dostaneme k tomu, co vám musí běžet na nějakých těch výpočetních nodech, k tomu, aby ten Kubernetes správně fungoval. Jedno z nich je kubelet. Běží na každý nodu. No on vám reálně poběží i na tom masterovi, protože ono na tom masterovi něco spouštět třeba budete chtít. Je zodpovědný za to, že spouští kontejnery a využívá k tomu nějaký kontejner runtime. Teď už tady nemluvím o Dockeru, on to nemusí být Docker, on to může být čistě kontejnerD nebo Rancy nebo i další. Jo, záleží, jak tohle si nastavíte. Je zodpovědný za to, že ten konkrétní kontejner na tom nodu běží a že je v pořádku, takže například kubelet je ten, který je zodpovědný za to, že vám nad něm bude spouštět nějaký prouby, který ho vlastně jakoby interagují s tou vaší aplikací a zjišťuje se ta aplikace v pořádku nebo není. Nedotkne se kontejneru, který on sám jakoby Kubernetes cluster nezaložil. Teď není to ve smyslu toho, že by ten kubelet samotný, že vám padne a pak nastartuje, tak se přestane starat o ty původní. Ne, on když jakoby se z nějakého důvodu vytočí, tak on si tohle pohlídá. Ale v momentě, když tam třeba Docker vytočíte svůj vlastní kontejner na tom nodu, tak ty on nechává být, o ty se nestará. Druhý důležitý proces, který vám tam bude muset běžet, je kubeproxy. Je to v podstatě nějaká networková proxina, spravuje síťový pravidla a využívá k tomu netfiltering operačního systému. Takže třeba IP tables, nebo tuším, teď ty nový jsou NF tables, se myslím, se jmenují, jo. Tak na nejnovějším klastru, když byste používali Debian 10, NF tables, Kubernetes 17 něco, a budete tam chtít použít síťování mezi těma nodama VIF, jako jsem chtěl já použít, tak vám to fungovat nebude. Musíte použít IP tables. Je to malá zmínka u toho, taky jsem to hledal dlouho. K tomu, aby se vlastně ten váš pod, respektive kontejner vevnitř, dostali do sítě ven, tak je potřeba mít tam něco, nějaký servisy. O těch si ještě povíme. A ty servisy, jak jsou ty servisy řešený? To je právě podobně, jako jste viděli u toho Dockeru tam na začátku, že tam je nějaký ten bridge, nějaký ty netfilteringové pravidla a podobné věci, tak tady vlastně se o to stará to kubeproxina. Že v momentě, kdy vlastně chcete, aby vám komunikoval ten pod ven, tak ta kubeproxy zařídí, že do IP tables přidá patřičný pravidla k tomu, aby vám třeba proroutoval ten port, respektive no je to v podstatě destination na ty jsou to. Ale může se vám stát, že chcete něco, čemu se říká sticky sessions. Což je o tom, že vy máte třeba jako víc podů, víc kontejnerů a teď vy chcete, aby příchozí request venku, třeba HTTP, nějaký zákazník třeba na e-shopu, když se prostě přihlásí na tom jednom podu a ten pod si bude držet jeho sessionu, byť by to úplně není zase správný pattern, může se to stát, tak potřebujete, aby vždycky komunikoval jenom na ten jeden konkrétní pod. Což u balancování vlastně tohohle typu není úplně snadný a říká se tomu v podstatě, když to chcete zapnout, tak se tomu říká sticky session. V momentě, kdy tohle v tom Kubernetes zapnete, tak ty requesty půjdou přes tu kubeproxinu a ta je zodpovědná za to, že si vlastně bude trackovat tu sessionu těch jednotlivých jakoby zákazníků a bude směrovat na ty konkrétní pody. Jo? Poslední věc, kterou tam potřebujete, je ten kontejner runtime, což je v podstatě nějaká jenom abstrakce nad tím operačním systémem a používá ty věci, o kterých jsme mluvili. A může jich to být prostě víc, může to být Docker Container D, nebo cokoliv, co splňuje ten kontejner runtime interface. Tak, dál jsou Kubernetes workouts. Já to neříkám správně. To nejmenší, a už jsem o tom několikrát mluvil, co v Kubernetes najdete, je pod. Pod už nerozdělíte. Pod prostě vám je jeden ucelený celek, je to v podstatě ten namespace, který vy vlastně nad tím jádrem máte. Prostě když založíte pod, tak někde na nějakým nodu vám ten, kam ho ten scheduler naplánuje, kubelet vystartuje nějak nový namespacey, síťový proces a podobně, a v něm spustí prázdný kontejner, který mu se říká pause.
Je tam jenom z toho důvodu, že vám v Linuxu nebudou fungovat, neexistují namespacey, pokud tam na ní nemáte nějaký proces. Že ten proces nedělá nic, nežere na žádný resurs nic, ale prostě běží tam minimálně ten jenom z toho důvodu, aby uvnitř toho podu mohly ty namespacey fungovat. A začne v něm startovat ty vaše jednotlivé kontejnery, které vy si do ní vydefinujete. Pod může mít jeden až n vašich kontejnerů. Teď zapomeňte na ten pauzo, který jsem mluvil, to byla jenom zajímavost. Vy se s ní nesetkáte, to je jenom kdybyste se dívali do toho, jak ty kolečka tam fungují. A podle toho vlastně souvisí nějaký pattern toho, jak můžete třeba ty aplikace deployovat. Typicky, co máte jeden pod, tak máte jeden kontejner. Ale může být třeba použitelný to, pattern, který mu se říká sidecar, kdy máte jednu aplikaci, ta běží v jednom kontejneru, potřebuje někam logovat, ale umíte odesílat na rsyslog, tak to loguje do fileu, ten file máte někde namountěný přes nějaký volume a vedle toho máte druhý kontejner v tom samém jednom podu, který kouká do toho samého volumu a ten je zodpovědný za to, že to odesílá dál. Na to se třeba dá použít nástroj typu FileBeat nebo FluentD. Definuje, jak ten kontejner vypadá, definuje nějaký liveness, readliness prouby. Co to je? Rozlišujeme to, že aplikace běží a to, že aplikace je ready. To, že aplikace běží, je o tom, že vám vystartovala. To je ten liveness. Když vám prostě nastartuje nějaká velká Java aplikace, Tomcat, tak prostě když nastartuje, tak už je živá. Ale třeba ještě nenadepojovanou aplikaci vevnitř, tak ještě není úplně ready. A nebo ještě si potřebuje předpočítat nějaký data, takže není ještě úplně ready. A proto jsou tam jakoby tyhle dva rozdíly. Ten liveness v podstatě říká to, kdy ten kontejner je třeba potřeba zabít a tak podobně, a to readiness říká to, kdy je na něj možný stěrovat provoz. Ty prouby typicky jsou dvojího typu, buď je to nějaký HTTP nebo HTTPS jakoby endpoint, který to zkouší provolat v nějakých časech, a buď se mu vrátí 200, jakože v pohodě, nebo se mu vrátí nějaký jiný status code a je to špatný. A nebo to může být TCP-kový port, který to čekuje, a když ten TCP-kový port běží, tak je to v pořádku. Resource limity, vy můžete na tom podu vyspecifikovat třeba to, že chcete, že tenhle pod, a teď přemýšlím, jestli to na podu nebo kontejneru, abych trošku nekecal, ale reálně je to o tom, že vzhledem k tomu, že pod je jeden celý celek, tak se stejně jako budeme bavit o podech. Vy můžete vyspecifikovat resource, který to smí využívat. Typicky paměť a CPUčko. Můžete prostě říct, že tenhle ten kontejner si smí vzít, nebo tenhle ten pod si smí vzít maximálně gigaram. V momentě, kdy to přešvihne, tak ho ten Kubernetes, respektive ten scheduler, případně přes kubelet ho zabije. Zároveň můžete říct, kolik může mít CPUček. Nemusíte jít na celý číslo, můžete klidně vydefinovat, že chcete 0,2 CPUčka, takže 20% procesorového času, když to řeknu jednoho CPUčka, můžete použít, nebo to smí použít. A tam je nějaké agregační okno, neptejte se mi, jak je dlouhý, to by se našel asi nejspíš někde v dokumentaci, přes který, když v rámci toho okna přešvihne ten limit, tak se ten pod zabíjí. To jsou nějaký hard limity a pak můžete mít vydefinovat, pak je vhodný vydefinovat limit toho, kolik ta aplikace chce minimálně. A to slouží hlavně pro ten plánovač, že vydefinujete, že třeba ta aplikace potřebuje 512 MB RAM a jedno CPUčko, a právě ten scheduler bude vědět, že tady na tom nodu má k dispozici 700 mega a 4 CPUčka, OK, já ho tam můžu vystartovat. Jo, tím vlastně usnadňujete tu práci tomu scheduleru a předcházíte nějakým jakoby problémům. Můžete vydefinovat restart policy. Restart policy v podstatě říká, co se s tím podem má stát, když z nějakého důvodu se ten proces ukončí. Ten proces se ukončí, hodí nějaký stavový kód, buď je to nula, že je to všechno v pořádku, nebo nějaký jiný, v ten momentu nějaká forma chyby. A vy můžete na tom podu vydefinovat, co se bude dít. V momentě, kdy vydefinujete always, tak v podstatě, když vám uvnitř toho podu ten kontejner se chcípne, vypne, tak ten pod ho bude startovat zpátky. V momentě, kdy vydefinujete on failure, tak tohle udělá jenom za předpokladu, že se mu vrátí nenulový status kód, to znamená, to skončilo chybou. A v momentě, kdy zadáte never, tak v podstatě v momentě, kdy vám ten kontejner uvnitř toho podu chcípne, tak ten pod prostě se skončil, končí, vyklidí se. Vznikne otázka, mluvím tady o jednom kontejneru, co když ty kontejnery jsou tam dva, tak každý prostě může skončit jinak. Tak tam ty policy fungují taky, ale trošku jiným způsobem. Když
vám, když budete mít nastavený ten restart policy always a jeden z těch kontejnerů, když toho podobná chcípne, tak se ho to pokusí vystartovat znova zpátky. V momentě on failure, tak je to o tom, že když ten jeden kontejner chcípne chybou, tak ho to pokusí vystartovat zpátky. Když chcípne korektním status kódem, tak ho startovat nebude a nechá žít ten předchozí. A nebude na to šahat. Typicky ten pod restartujete celý. Jo, tam to není to. A když dáte never, tak prostě umřelo to. Poslední je security context, který na podu můžete vydefinovávat. A to jsou v podstatě nějaké obezličky, které u běžné aplikace asi nepoužijete, ale můžete si tam vydefinovat třeba právo, aby mohl na jádru volat kill nebo change owner. Případně tam můžete vydefinovat v tom podu, jakým userem se má, jako user IDčko se má použít při té exekuci nebo při spuštění toho kontejneru. To znáte, když třeba si hrajete s Dockerem. Tak, mluvil jsem tu o tom, že můžete těch kontejnerů vlastně uvnitř toho podu mít víc. Zmínil jsem tu ten sidecar. Můžete mít potom nějakou formu ambasadora. Ten je typicky zodpovědný za to, že jenom zprostředkovává tu síťovou komunikaci, takže máte nějaký prostě kontejner uvnitř toho podu, který vám bude servírovat data a bude třeba vypočítávat, ale neumí cacheovat. A vedle toho si prostě rozjedete třeba, nevím teď, jaký tool by se mohli použít na cache, možná pro Nginx by to uměl. A bude prostě ty requesty, které jdou do té vaší aplikace, tak půjdu vlastně skrz něj a bude si je zakešovávat a v momentě, kdy jako je dokáže poskytnout z vlastní cache, tak se nehituje ta vlastní aplikace. Můžete mít adapter, tam je to typicky podobný, ale rozdíl je v tom, že ta aplikace, kterou vy tam provozujete, neumí ten interface, který třeba potřebujete zvenku volat. Takže ten adapter v podstatě jenom to překládá. Stejný pattern funguje třeba v Javě. To znáte. A můžete mít něco, čemu se říká init container, to je docela zajímavá věcička, že v podstatě, když se vystartuje nový pod, kdykoliv se vystartuje pod, tak se první spustí init container a ten init container je zodpovědný za to, že něco udělá. Typicky třeba do volumu nastaví konfiguraci, vygeneruje certifikáty, nevím. Pak skončí a až potom, co on skončí, tak se začne startovat ty kontejnery, ty aplikační kontejnery uvnitř toho podu. Že ten init container vlastně předkousává nějaký data, nějakou konfiguraci. Začneme to trošičku zesložitovat. Pod sám o sobě jsem říkal, že když se ta aplikace v něm ukončí, tak prostě konec. Smaže se, nemá žádnou historii, přijdete v něm. To, jak jsem mluvil i o těch vrstvách, jak jsem říkal, že do toho kontejneru to můžete zapisovat, tak v momentě, kdy se vám ukončí pod, tak o ty data prostě přijdete. Že prostě tam, když si budete ukládat dovnitř kontejneru bez využití volumes, tak prostě v tu chvíli, kdy skončí pod, tak data nemáte. V momentě, kdy si budete logovat dovnitř toho kontejneru a ten kontejner se vám otočí, s ním se nám otočí ten pod, tak jste přišli o logy. Z toho, abyste byli typicky málo, která aplikace vám stačí, že vám funguje do první chyby. Že se vám pak vypne a už musíte startovat výročně. Že z toho důvodu tam právě vzniklo něco, čemu se říká replika controller, respektive replika set. Ta spravuje ty samotné pody, to znamená, že replika set je vlastně zodpovědná za to, že bude zakládat pod. V momentě, kdy založí pod, někde uvnitř toho té konfigurace, té control plane, tak scheduler je zodpovědný za to, že ho reálně někde vystartuje a kubelet ho někde vystartuje. Jo, tak bacha, ten replika set je zodpovědný za ten pod, ne, že potom reálně spouští kontejnery. To už si řeší ten pod sám. Ale ten replika se vám ty pody může zakládat. Je zodpovědná za to, že běží požadovaný počet, umí rolling updaty. Pokud změníte definici toho podu, tak je ten replika controller schopný ten pod vlastně chcípnout a vystartovat nově s tou novou definicí. Bavíme se o konfiguraci typicky. A rozdíl mezi replikou setem a kontrolerem je v podstatě jenom o tom, že replika set umí takzvaný selektory. A selektor prostě může vypadat tak, že vy si označíte pod nějakou anotací a selektor bude vypadat match expression, když je key stage in a tam třeba nějaký hodnoty. Jo, replika controller selektory neumí a odkazuje přímo jenom na nějaký konkrétní názvy. Takže ten replika set vám dokáže reálně spravovat třeba víc typů těch definic těch podů.
Tak a to, co, s čím se setkáte nejčastěji, tak bude nějaký deployment. Ten deployment je nadřazený ještě nad těma replika setem. Spravuje vlastně ty pody takhle nepřímo přes tu replika set, ale součástí toho, když budete zakládat pod, tak budete vydefinovávat ten pod. Když budete zakládat deployment, tak budete vydefinovat i tu konfiguraci toho podu. Poskytuje vám deklarativní update. Deklarativní versus imperativní přístup nebo programování nebo konfigurace. Rozdíl je v tom, že u toho pro mě těžko vyslovitelného imperativního vy definujete, co máš teď dělat. Typicky make dir, change directory a podobný. V momentě, kdy se bavíme o deklarativním, tak my neříkáme, co máš dělat. My říkáme, co chceme. My říkáme, já potřebuju, abych tady měl tyhle 4 adresáře a v nich těchhle z těch 5 fileů. A jak se to stane, to už si řeší někdo jiný. Ten deployment typicky vydefinováváte taky takhle. Kubernetes vám dovolí oba dva přístupy, pohodlnější je ten deklarativní. V momentě, kdy vy ten deployment v podstatě změníte, zeditujete a pošlete to do toho Kubernetes, jako do toho klastru, tak on sám prostě vyhodnotí, co se změnilo a co je potřeba udělat. A může se třeba stát to, že vám vlastně nějakou starou repliku set, po které jste měli pody, postupně v těch, ty pody v nich začne zabíjet, vytvoří novou replika set a v ní začne startovat nový pody s tou novou konfigurací podle toho, co vy jste mu zadali. Má to výhodu to, že on ten starý replika set typicky nemá, že vy si můžete vydefinovat, kolik tam má být těch starých a vy se na ní můžete zpátky rollbacknout. Velmi snadno, prostě jedním komandem uděláte rollback a on se vrátí prostě na to předchozí. Existuje tam něco, čemu se říkají jobs a cronjoby. Job v podstatě zakládá pod, kontroluje, že se úspěšně dokončil, dokáže ho otočit, takže tam je taky nějaká restart policy. Může se spustit víckrát vedle sebe, ale dá se to vydefinovat, že tam má být nebo nemá to být ta constrainta. Pokud ten pod spadne, tak umí vytvořit ten pod nově, pokud to v té restart policy máte nastavený. A cronjob v podstatě ty joby startuje na základě nějakého kalendáře. Jo, že můžete vydefinovat, že každý den v jednu hodinu v noci se má prostě spustit nějaký job. A ten job prostě vystartuje kontejner a ten kontejner něco udělá. Třeba pošle SMSku. Je tam něco, čemu se říká daemon set. Daemon set je, dá se říct, podobný jako deploymentu, ale jenom se dá říct, protože daemon set v podstatě udělá jenom to, že vám na každém nodu, který jako je reálně k dispozici, vystartuje jednu instanci toho podu. Nikdy víc, nikdy míň. Respektive míň to bude v momentě, kdy se stane nějaký problém. Tady se to hodí třeba pro nějaké to interní síťování nebo nějaké sbírání logů, logstash, podobné věci, tak by se dal třeba použít ten daemon set. Je to typicky o tom, kdy vy potřebujete, aby na každém tom nodu běžel jeden proces, právě jeden, a třeba na něj můžete přistupovat zvenku. Že v tom klastru, který já tam mám, tak mi tam takhle běží nějaký networkový bridge mezi jednotlivýma nodama. Tak ten každý je vystartovaný v tom daemon setu. Když vy přidáte nový node do klastru, což je v podstatě o tom, že nainstalujete ten kubelet, kubeproxy, zaregistrujete vlastně tom, dáte mu certifikáty a připojíte ho k té platformě, tak automatický daemon set se postará o to, že vám tam vystartuje zpátky ty pody. Pak tam existuje něco, čemu se říká stateful set. Tam je podobnost s deploymentem. Rozdíl je v tom, že na rozdíl od všeho ostatního, tak pody mají názvy generované dynamicky, jsou to prostě typicky nějaký náhodně generované znaky a tak podobně. Nebo začíná to třeba názvem deploymentu, když to je z toho deploymentu a pak už se to prostě liší. U stateful setu ty názvy přiděluje vždycky stejně a je to daný z toho důvodu, že třeba máte, budete tam provozovat databázy, tak jich vždycky chcete, potřebujete, aby ten hostname té databáze byl stejný, aby třeba v rámci klastru to fungovalo. Když tam budete připojovat volume pro tu databázi, jakože budete, tak potřeba, abyste tam vždycky tomu konkrétnímu hostnému připojil vždycky ten správný adresář. Tak to řeší stateful set. Proč je tam? Je to z toho důvodu, že vy typicky v těch ostatních typech pro cloudu vy nepouštíte stavové aplikace, nebo nechcete pouštět stavové aplikace. Vy tam nechcete držet ten stav. Ty kontejnery mají životní cyklus celkem krátkej, nemůžou si úplně rozumně ukládat tak podobně. Můžu vám
cestovat různě po těch podech a v momentě, kdy vy tam začnete řešit to, že tam třeba potřebujete uložit zákazníkovou fakturu uvnitř nějakého kontejneru, tak prostě s tím vznikají strašné problémy. Takže typicky tohle to chcete ukládat někde jinde. Jo, zrovna u těch faktur použijete nějaký ten volume, který třeba půjde, ale budete to používat nejspíš na tom stateful setu. A nebo budete používat volumy, které jsou sdílené napříč endpodama. Síťování. Mluvil jsem o nějakých službách. Je to nějaká abstrakce nad těma podama. Každý ten pod prostě dostane svoji nějakou interní klastrovou IPčku. Má. Na tom vy vystavíte nějaký port, ale nebo můžete chtít vystavit nějaký port a řešíte to třeba přes tu servisu. Protože rozdíl je ten, že ten pod, byť má svoji IP adresu a může mít i vlastní hostname, je tam možná nějakého DNSka dynamického, tak v momentě, kdy on umře a vystartuje se někde jinde, tak se mu ta IPka změní. Když budete prostě config nějakou aplikaci, komunikujme sem, tak jako tam potřebujete nějak zpropagovat tu adresu teď aktuální, ne tu, kterou jste tam měli 14 dní zpátky, když jste to konfigurovali. Od toho jsou tam servisy. Těch servisů je víc typů a ten základní účel je o tom, že vlastně mapuje nějaký příchozí port na dovnitř toho kontejneru. Využívá nějaký selektorů, ty jsem zmiňoval před chviličkou, a podporuje service discovery. Jednak tedy to, že uvnitř do toho podu vám dokáže strčit environment variables, třeba toho, jakou máte zrovna IPku a podobně. A zároveň s tím, že když máte incluster DNSka nastavený a konfigurovaný, tak znotifikuje tu DNSku, že tam něco přibylo. Ty typy těch servis jsou v podstatě 4. Ta nejčastější je ta cluster IP, to znamená, že per cluster, celý ten cluster, nějaká unikátní IP adresa, na kterou můžete komunikovat a ta servisa potom se postará o to, že to rozroutuje, kam potřebuje. Mimochodem, ta servisa je přesně to, co řeší Qproxy a je to přesně to, co je na tom firewall implementovaný. A nebo to může být noteport. A noteport je zajímavý tím, že ten v podstatě udělá akorát to, že ten váš pod, který potřebuje expoznout nějaký jakoby port, tak na tom konkrétním nodu, kde zrovna běží, tak mu přidělí, buď automaticky, můžete i vydefinovat ročně z nějakého rozsahu, externí port, na který vy se pak dostanete. Není to úplně pohodlný, ale dá se to docela dobře použít pro například pro nějaké testování, anebo potom, když vy ten port nakonfíte staticky, tak na tom klastru já mám takhle vlastně expoznutý porty nějaký webové služby a potom předtím externí háčkový odbalancer, který na ně komunikuje a posílá mi na ně provoz. Existuje tam potom služba odbalancer, ta staví na těch předchozích dvou, na cluster IPčku a noteportu, ale funguje o tom, že vlastně ten noteport, který vlastně se přidělil, když vydáte tu servisu odbalancer, tak znotifikuje na nějaký externí odbalancer. Tohle typicky použijete v momentě, kdy budete v Amazonu, v Azure, a nebudete mít dost peněz na to, abyste si pořídili třeba F5-kový odbalancer. Ten prostě umí tato ta služba udělat to, že vy si vystartujete pod, nastavíte si k ní tuhle službu a ona bude zodpovědná za to, že někde na nějakým IPčku se vám reálně objeví ten port, který vy chcete. Automaticky, protože to zprovižňuje ten load balancer. A pak je external name, ten co je v podstatě používaný jenom kvůli CNAME někde v tom incluster DNSkách. S tím se asi nepotkáte možná vůbec. Další věcí za síťování je tam ingress. Říkal jsem, že servisy mají balancovat, umí zprostředkovat komunikaci ven, k čemu tam potřebuje ještě ingress. Má to si výhody v tom, že na ně můžete definovat nějaké pravidla, takže třeba můžete říct, že tenhle podadresář má jít tady na tu službu, ale tenhle jiný podadresář na tuhle službu jinou. Umožňuje třeba SSL offloading a podobně, ale bacha, nepojďte si to s tím externím load balancerem. Ono typicky ten ingress je prostě nějaký balancer uvnitř toho Kubernetes clusteru a stejně předtím budete nějakým způsobem potřebovat nejspíš nějaký externí load balancer konfinej, prostě ať už tou automatikou, kterou jsem zmínil před chvíli, nebo ručně. Volumy. U těch už jsem se zmínil hodně. Je to vlastně způsob, jak v kontejneru ukládat data. To Kubernetes s vámi umí spravovat velmi pěkně, umí připojit ten volume do toho podu, ať už je kdekoliv, to si potom ještě ukážeme. Umí jeden volume připojit do více kontejnerů i přes Xpodu a podobně. A typicky tam u nich budete řešit nějaký policy typu read only many, že tam můžete mít víc podů, všichni budou koukat na ten volume, ale můžou maximálně číst, nebo můžete mít třeba politiku read write one, kdy jenom jeden jediný pod může číst toho volumu a v momentě, kdy ho chce začít používat druhý, tak ho ten scheduler ani vystartuje, protože
je tam kolize na tom resursu, anebo potom, že je tam i read write many, kdy vlastně můžou zapisovat víc podů vlastně do jednoho volumu, ale potom ten volum nebo to, co ten volum implementuje, taky musí být schopný se poprat s tím konkrétním zápisem. Jo? To jsou třeba jako přístupy, s kterými se tam potkáte. Těch typů je hodně. Jeden z nejpoužívanějších třeba můžete mít je emptydir. Ten se vám hodí typicky tempoji, nebo když budete třeba dělat tu sidecaru kvůli tomu logování. Tak logujete prostě z jednoho podu do emptydiru a z druhého si to prostě vyzobáváte a posíláte někam po síti dál. A potom další. Je tu třeba ten ClusterFS nebo třeba Google Cloud Persistent Disk a podobný. To jsou vlastně kontejnery, nebo to jsou typy, které vám to Kubernetes dovolil, ale dají se tam dodat i další. Persistentní volumy, to jsou třeba, do toho nespadá ten emptydir, protože ten se vám prostě přidělí, když ten pod běží, pak se prostě zahodí a ty data z něj nemáte, ale na nějaký výměny dat se hodí, nebo může fungovat pěkně. Typicky máte nějakou storage klasu, kterou vydefinujete typ toho storage. Nad ním můžete vydefinovat přes nějaké anotace třeba cost level. Takže třeba můžete říct na té storage klase, že storage klasa, nevím, A má SSDčkový disky, disk type SSD, anebo druhou disk type HDD. A potom vy můžete třeba při žádosti o volume, což až tady vlastně dolů říct, že chcete jenom volumy, které jsou dostatečně rychlé. Takže prostě v té anotaci vydefinujete, potřebuji nějaký SSDčkový volume. A v podstatě to Kubernetes se vám postará o to, abyste dostali volume přidělený z té správné storage klasy. Mezitím vlastně máte nějaký ten samotný persistent volume, což je, typicky si to představte tak, když byste to konfili manuálně, že v Kubernetes vydefinujete persistent volume, tomu dáte prostě nějaký diskový místo na tom systému a potom ten claim, ježiš, super, ten claim je zodpovědný za to, že si uzobne z toho celkového místa prostě to, co on potřebuje. Na tom claimu vydefinujete třeba chci teď těch 500 mega. A když prostě to volume už 500 mega k dispozici nemá, tak to Kubernetes zahlásí chybu a nevystartuje pod. Nebo když překročíte třeba ty vaše limity. To bylo v rychlosti kolem volumu. Mám tu nějakou ukázku. Mám asi 3 minuty. V rámci strahovských kolejí, v rámci Silicon Hillu, rozjíždím teď Kubernetes cluster. V podstatě se mi jedná o nějaký cluster o 5 nodech plus jeden je tam navíc jako load balancing a v podstatě využívá toho, co jsem vlastně tady teď řekl, všech těch vlastně feature. Já jsem měl připojený SSHčko, kde jsem mohl ukazovat to vlastně, jak se s tím dá interagovat. Nevím, jestli se mi to teď během 2 minut povede rozjet. Nevím, jestli vás na to budu zdržovat. Každopádně dotazy máte, když tak budu se snažit odpovědět během toho. Moc ticho. Buď bylo všechno moc jasný, což si nemyslím, anebo to bylo moc špatný. Já tady nějakou dobu se ještě budu zdržovat. Minimálně tam u stánku Bastýrny. Mezi tím zkusím rozhýbat to připojení. Takže pokud někdo to chcete vidět, jak vypadá třeba to kubectl, tak se tam asi za mnou zastavte. Ať tady nezdržuju. Je to tak, mám jít do 35, mám přednášku. Ne, už přesahuju. Takže tak, děkuji za pozornost a omlouvám se.